Chtěla bych vám moc poděkovat, že jste přišli. Možná toto shromáždění by bylo nejlepší zahájit písničkou U2 Sunday Bloody Sunday, protože opět došlo zkrátka ke krvavé neděli a zřejmě jsme se v Evropě nepoučili a doufejme, že se někdy poučíme. Každopádně v rychlosti bych jenom vám řekla, proč jsme se tady shromáždili. Shromáždili jsme se tady proto, abychom vyjádřili jednak nesouhlas s tím, co se stalo v neděli v Katalánsku, jak víte, proběhlo referendum, které doprovázely šílené policejní manévry, obrovské násilí. Momentálně se počítá zhruba 800 zraněných, s tím, že je zraněných různých forem zranění a byli to lidi všech věků. Ten výsledek toho referenda je tedy 90% pro vystoupení Katalánska, odtržení Katalánska od Španělska, přičemž samozřejmě opět se diskutuje o tom, do jaké míry tedy je tento výsledek relevantní, protože byl doprovázen jednak násilím, jednak lidé se nemohli dostat k urnám, nemohli volit a tak dále. Momentálně v Katalánsku probíhla generální stávka, takže situace se stále mění. My se ji snažíme nějakým způsobem sledovat, zejména i díky tady našim kolegům a kolegyním z Katalánska nebo z česko-katalánského spolku. Každopádně vedle toho, že chceme vyjádřit nesouhlas, tak samozřejmě taky chceme vyjádřit solidaritu s občany a občankami Katalánska, ale samozřejmě se všemi lidmi, kteří mají právo na sebeurčení, ať už žijí v Evropě nebo kdekoliv jinde. A myslíme si, že to, co se stalo v Katalánsku v neděli, tak opravdu nemá s demokracií absolutně nic společného. Referendum proběhlo za podmínek, které se vůbec absolutně nedají nazvat demokratickými, a následné chování španělské vlády je odsouzeníhodné a samozřejmě je taky nedůstojné chování Evropské komise a tak dále. Ale to troufám tvrdit, že o tom budou mluvit řečníci. Bude to probíhat tak, že momentálně bude pár projevů a potom určitě neodcházejte, protože budeme dělat společnou fotku. A myslím si, že je důležité tu situaci dál sledovat, ne uchlácholit se tím, že jsme se sešli a vyjádřili solidaritu, ale skutečně dál podporovat Katalánce v generální stávce, protože ty obrázky, které tady vidíme, tak když si tak vzpomenu na historii České republiky, stále má každý tendenci nám omílat o hlavu, jak důležité bylo zmlácení studentů v roce 89, takže si myslím, že bychom měli zkrátka si uvědomit, že takové věci se dějí i v takzvaných demokratických zemích a dějí se víc a víc, pokud se podíváme na dění v Evropě a na dění po celém světě. Takže si myslím, že nesmíme se uchlácholit tím, že žijeme v demokracii, protože evidentně nežijeme, pokud se podíváme na obrázky před námi. Takže ještě jednou díky všem, že jste přišli a vyjadřujeme solidaritu nejen s Katalánskem, ale se všemi, na nichž je pácháno policejní a jiné násilí. Díky moc, ať žije mezinárodní solidarita.